No. Tak, transformační tábor, což něco k Jo, tomu. že Tak, vlastně řekni. poslední dobou mám pocit, že jsem jako v transformačním táboře, jo. Že jak byl koncentrační tábor, tak tohle je takový transformační tábor. Od té doby, co znám Tomáška, vlastně. Že když jsme se jako telefonovali, to bylo taky fajn jenom, tak jsme jako nazdíleli ty duchovní věci a já jsem byla v tom klidu, v tom uvnitřní vlastně, nic moc se nedělo. Bylo tam to ticho, tam mysl byla tichá, žádný vzorce se nevyplavovaly. Vlastně jsem si byla hezky v meditaci, taková jako vyladěná, hezky. Tak pohodičce, klidu, harmonii. No a pak jsem vlastně začala jezdit do Šternberka za Tomášem a tam to začalo. Transformační tábor v běhu. To je, když vás zavřou do pračky prostě. A zapnou míchání, teda ždímání a máchání. A pak vás chvilku jako vypadnou z toho, jako a člověk se může jako osušit a tak. A za chvilku začíná nový kolo toho transformačního tábora. Je to šílený, no. Někdy mám pocit, že to je moc rychlý a že to nebere konce. Já jsem hlavní dozorce transformačního tábora. Ano. Moc rádi tady používáme čínské metody. Jo, hlavní Moje dozorce. oblíbené. Jo. Takže transformační tábor. No jo, ale funguje to, jako Funguje, jsme protože jako zřídili. předtím by ta já jako nevydržela jako půl hodiny nechat na sebe křičet, aniž by se uvnitř něco pohnulo. Dneska jsem si to i nahrála, pak jsem si to pouštěla, smála jsem se u toho. A já jsem to teda nahrála původně kvůli tobě, jo, aby si to jako viděl. Ale pak jsem ti to ani nějak neposlala a pustila jsem to sobě a bylo to fajn, no, vidět to, že opravdu tam byl ten klid. A to bylo vidět. A řval jsem na to. Jo, řval, úplně si byl naštvaný, hodně si byl naštvaný. Čeho se to týkalo, co teď já si to nepamatuju. Já na nikoho neřvůri, to je Jo, nic. že nemáš ty odpovědi, co ten sarkofág, jestli to je počítačová hra, a že ti mám na Jo, to jako odpovědět. jo, No. jo. Že jsme všechny blbí a krávy zaprogramovaný a tak. No, jo, to Jelo to takhle, v tomhle směru. je A jo, že nic tak to. nevíme a že Jo. ty jsi ten inženýr, co tomu rozumí a ta promítačka, že tam holčičku pošleš do promítací Jo, síně. holčička moje oblíbený, no. Jo. Cítila ses jako holčička v promítačnici, to, co vyslýchávala. Ne, tam nebylo žádný pocit, nic. Zvládala jsi to, Tam dobrý. bylo ticho, tak Dobře, tak to dobrý. je jiný, no. Tak už budeš asi guru. No, dobrý, no. Takže transformační tábor Tomáška, no. Ale musím říct, že teda jako nejvíc mě jako v poslední době jako rozbíjí ta Zdena, jako tu já, jo, ten, tu individualitu, protože ona to umí tak jako bezvadně vyhmátnout a odkryt vlastně něco, co vůbec předtím jako nebyla schopná vidět. Protože tam vlastně... To je vedoucí sousedního transformačního tábora, která mě přijela navštívit a pomoct mě s některýma vězněma, co máme jako u mě v transformačním Jo. táboře, kteří jsou takový, nechcou, ne, pomohla mě je zlomit, no, už jako jenom pomocná, no, takže super. Určitě, vlastně u TI tam bylo jako... Ona to strašně jako brala vážně, jo, tu cestu té seberealizace. A že přece všechno je vědomí a jak může někdo myslet, že existuje nějaká hmota a nějaký skutečný vesmír, jo, když je to pitomost. Vlastně teď i to je iluze, ale jako to nebylo chápáno, jo. V tu chvíli prostě ten proces pro tu jáju byl tak důležitý, že všechno brala jako nesmírně a smrtelně vážně. I to, když ji jako někdo nechápal a tu posloupnost, jak to ona jako dokonale jako dala do té šablony a všechno to tak jako vysvětlila a že to jako není pochopeno, jo, tak to byla jako taková jako nevole vůči tomu, než jako ta Zdena odkryla to, že je to iluze. Všechno je iluze. I ta seberealizace je iluze vlastně. A to bylo pochopeno, že to je ten děj, ten film, který se odehrává a že to jediný skutečně důležitý je být, jenom být, nic být. My jsme tím životem, my jsme tím projevem, anebo tím klidem, my jsme tím celkem. A to se skutečně jako děje samo. Ale ten příběh je třeba si užít a
zdánlivě jít tou cestou té seberealizace a bavit se přitom, nebejt v té vážnosti, jako jo, nebejt v těch naukách, v tom izmu, prostě přistupovat k tomu fakt jako té zábavě. A když to není zábava a fakt jsme třeba cítíme bolest, frustraci nebo tak, tak mít na té myšlence, že to skutečně se zjevuje jenom proto, že my tím jsme a že ta prázdnota se zjevuje jako cosi a že to cosi je dokonalý v tom, že se to může zjevovat. A pak tam vznikne ta odosobněnost a je to prostě naprosto úžasný. A Zdenka mi tohle to vlastně osvětlila a vytáhla mě vlastně z té vážnosti. Jako není věděno, jestli ten příběh bude pokračovat a se spadne do té vážnosti, je to možný. Aby se to jakoby odzkoušelo, odžilo a ta energie se z toho vybila, protože ta energie tam byla jako fakt docela jako hustá. Ale už teď je věděno, že na tom jako nezáleží. Že podstatný je to jako užít si to v tom smyslu té jednoty. Ne jako té individuality, ale jako té jednoty, jako toho příběhu. Ale to jako já jako nechápala. A když jí to jako nikdo říkal, tak jako se zlobila, ale tohle jako fakt odpadlo. To je úžasné. To bylo moje oblíbení, jestli si pamatuješ, tak jsem vteřoval. Jsi vážná, jsi vážná, jsi vážná. A to zafungovalo. Já mám takovou metodu toho razantního nátlaku. Prostě ono to ku podivu jakoby funguje v některých chvíli. Asi někoho by to mohlo zabít, ale na tobě to jako zafungovalo. Jo. Pamatuju si, že jednou mě úplně šly slzy do očí, když se zase z mě vrátila se ta já prostě ta ale vtipný ten úsměv, to nevážno. Jo, ale vtipný je, že i tohle se jakoby děje samo. Že to je i to je jako součástí toho filmu nebo toho příběhu. Ale to neznamená, že jako na to budu kašlat, jo, a že si sednu a nebudu dělat nic. Ne. Ten příběh bude pokračovat, ta já dál bude vlastně dělat tu meditační praxi, bude to zkoušet i v tom pohybu, a protože to je její život, to je ta náplň, to jí jako fascinuje a miluje to prostě. Tak to jako dělá, jo? Proto píše ty články, natáčí ty videa. Je to její život. Takže v tom příběhu to takhle je. A může se stát cokoliv. Už začínáme mluvit o já je ve třetí osobě, to je skvělý, no. To je ono. No, že teď je to takhle jako vnímáno. Perfektní. Tak to vypneme, no. Transformační tábor.